Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvacet šest. Jedna. Třicet tři. Devatenáct. Dvacet dva. Dvacet čtyři. A číslo 30. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 1, 2, 3, 9 a 6. Všem výhercům gratulujeme.